Hezký to tady bylo, bylo to tady krásný, krásně se nám spalo a to. Bylo to tam hezké, krásně se bruslilo, byly tady dvě ledové plochy, dneska jsme hráli hokej, vyhráli jsme 7-5. Měli jsme to tam dobrý, vždycky jsme měli 3 stanoviště, u jednoho jsme vždycky míchali, u druhého s pukem dribbling a pak jsme u třetího stříleli. Jsme zkoušeli a dělali jsme různý cviky, hráli jsme pak hry.